No, Tomáš Bábek, který vybojoval na nedávno skončeném evropském šampionátu právě v téhle disciplíně zlato. Tady se ještě jezdí za tou klasickou motorovou vrčící dernou, za tou benzínovou, ale teď už vidíme, s číslem 99 nastupuje Tomáš Bábek, momentální evropský šampion. Se 106 Japonec Judanita, Mark Jurčík, Němec, Vasilius Lendl, Litevec, Rus Aleksandr Dubčenko a tím posledním je Velšan Luis Oliva, který nastupuje s okroupný tým Velsu, tady ten tým USN. Tady je Tomáš Bábek s trenérem Petrem Klimešem. Tak na olympiádě jsme mohli vidět tu elektrickou dernu, což je opravdu elektrifikace cyklistiky, je velice moderní. Třeba v Novém Městě na Moravě na závodech horských kol jezdili krosky, které byly na elektřinu, aby prostě závodníkům nečoudili pod nos. Elektřina je samozřejmě tím ekologickým prostředkem pro získání energie, ale tady ta vrčící derna si myslím, že má svoje opodstatnění, protože ti diváci to mají se zvukovou kulisou. Tomáš Bábek se zařazuje na třetí místo, ale my víme, že si udržel velkou formu. Teď malá úprava, kterou asi nebudeme dál komentovat ze strany Tomáše Bábka. Všechno musí být na svém místě. Všechno důležité musí být na svém místě, bych ještě podotknul. A vypadá to, že Tomáš to všechno porovnal dobře. Závodníci pochopitelně před tu dernu nesmí, takže tam se za ní jenom zrychluje. Ano, pokud by závodník předjel dernu, tak je automaticky diskvalifikován. Většinou dochází ještě k nějakému dalším debatám, kdo předjel tu dernu první, ale měl by to být ten první, kdo tu dernu předjel. Ještě to možná trošičku ten pohled evokuje kdysi populární závody za motorovými vodiči. Závod za motorovými vodiči se už odehrává pouze na evropské úrovni, ale tady už derna bude odstupovat. Tomáš Bábek na třetím místě za Litevcem Vasiliusem Lendelem. Ale tady přebírá otěže toho závodu Rus Aleksandr Dubčenko. Před ním ještě Mita Judaj a Vasilius Lendel. Závodníci si to samozřejmě musí obkroužit. Mark Jurčík, ale Tomáš Bábek tady je vidět, jakým disponuje výkonem. A Tomáš Bábek kolo a půl před koncem. To jede z jedničky jako legendární majitel tohoto stadionu. Chris Hoy tady si ještě počkal. To je turbomotor. Velice takticky a tady měl kolizi Jurčík s Lendelem, s Litevcem a Tomáš Bábek vypadá, že to zvládne. Tomáš Bábek se stává prvním vítězem prvního světového poháru a tím průběžně vedoucím závodníkem. Tomáš Bábek sám tomu nechce věřit. To je nádhera. Ano, je to první triumf od ledna roku 2012, kdy Vojtěch Hačecký s Martinem Bláhou vyhráli v Pekingu závod v Madisonu. Takže dlouho jsme čekali na tenhle okamžik. Ale tady je vidět, že to ještě postrčila ta kolize Němce Marka Jurčíka. Ale Tomáš Bábek je opravdu obrovský příslib, protože z Evropy přivezl dvě medaile, jednu právě z Keirinu, tu nejcennější, a na svěťáku si to zopakoval. Ale teď je v obrovské pohodě a vidíme, že Vasilius Lendel hlavně už neměl síly, aby Tomáše Bábka dorazil. A Tomáš Bábek spurtoval vítězství tak, jak se má, nedíval se nalevo, napravo, ale prostě dojel ten svůj závod až do cíle. A je vidět, že Tomáš je v obrovské pohodě. Takže i země česká, domov můj. To se pěkně poslouchá. Ano, standardní zpěv českého realizačního týmu společně s Nikolasem Pietrulou, závodníkem pražské Dukly, který se představil té individuální bodovačce. Tak Tomáš Bábek nám opravdu dělá jednu radost za druhou. And it was not really good on the trainings, and for the last day yesterday it got better, and today it was just perfect. Tak vidíte, všechno zlé pro něco dobré, chytil jakousi chorobu, rýmičku. Říkal Petru Klimešovi, že snad ani nepojede na ten světový pohár, ale nakonec to neudělal.
Přijel jsem. A vše se v dobré obrátilo.